Jak jsem se dostal na natáčení Ordinace? Normálně. Autem. Kolik dopisů mi denně chodí do schránky? Na tuhle a spoustu dalších otázek vám v dnešním videu odpovím. Je tady slibovaný Ask. Jdeme na to. Kdy mě uvidíte naživo? Vlastně kdykoliv se potkáme, třeba v Kutný Hoře nebo v Praze, až tam náhodou budu. Ne, samozřejmě vím, jak je ta otázka myšlená. Divadlo začne, doufám, už třeba v září anebo v létě, protože teď v divadle něco málo chystáme, takže věřím tomu, že v létě třeba někam vyjedeme, že to bude možný. Každopádně, jakmile to bude možný, tak vám to dám vědět a budu strašně rád, když se na nás přijdete podívat. Nejenom na mě, na nás, protože jsme skvělá parta a vždycky si to hraní úplně neskutečně užíváme. Takže doražte! Ježišmarja, tohle je skvělý. Za kolik? Vysoce exkluzivní za 600 ve slově. Pane, pojďte si koupit, máme výprodej! To je skvělý a vy ho tady máte. Za kolik? Momentálně 400. Hej bro! Bereš? Za kilo. Plus dárek. Unboxing Mystery minifigurky určitě hrozně rád udělám. Tadle je ale bohužel už rozbalená. Nicméně, abyste ji viděli. Je to takováhle Hermiona. Já jí mám dvakrát. Takže pokud náhodou byste ji někdo chtěl, tak napište mi do komentářů. Vyměním nebo daruju. Jakmile ale udělám další nákup Mystery mini figurek, tak rozhodně vás neošidím o unboxing. Tak, pan Kaisner, 17. říjen 97. Dobře, pane Kaisner, vaše oblíbená barva? Červená. Co tak oblíbené zvíře? Tygr. Sport. Děláte nějaký sport oblíbený? No tak já sice moc nesportuju, ale lyžování třeba. Pardon, hra? Hra, myslíte počítačová? Getáčko, určitě getáčko. Film? Jo. Pevné pouto, znáte to? Ano, oblíbený youtuber? Steak. Ne, nedojet. Ne, pan. Caged Dragon. Ten natáčí videa z Harryho Pottera, víte? Hudba, jakou posloucháte hudbu? Tak já poslouchám vlastně tak rock, pop. Českou scénu mám moc rád. Co tak váš oblíbený seriál, pane Kaisner? Simpsonovi. Ano, oblíbená kniha. Agatha Christie, Oznamuje se vražda. A postava ze světa Harryho Pottera? Bellatrix Lestrangeová. Nuže, tady je váš výsledek. To si píš! Zas tak moc to nehrotím, ale určitě rád ji uvidím. Kdybych byl v Bradavicích, tak bych rozhodně použil tuhletu věcičku, Pobertův plánek. Zjistil bych o Bradavicích úplně všechno, ale kam bych se první rozhodně podíval, tak je komnata nejvyšší potřeby. Od DC mám nejradši Aquamana. Z Marvelu jsou rozhodně nejlepší Avengers první díl. No já si myslím, že jsem se s Harry Potterem poprvé setkal v první třídě základní školy. Což mi bylo 7, že jo? Moment. Jo, tak tady máme takhle odstupňovaný, kdy to jako bylo, jo? Když si to ale tak vemete, tak to bylo až v roce 2004, protože já jsem se s Harry Potterem poprvé setkal až u třetího filmu, až u Vězně z Azkabanu. Šli jsme na něj se školou, že jo, do kina. No a teprve potom jsem si dohledal zbylý dva díly.
Koupil jsem si je na VHS kazetách, pokud ještě tušíte, co to je. Měl jsem je na videu. Pak jsem si teda přečet i knížky, takže u mě to celý odstartoval film Harry Potter a vězeň z Azkabanu. Já si pamatuju, když jsme měli jít, jo, ve druhé třídě, no určitě, muselo být, že jo, 2005, tak měli jsme jít na film Harry Potter a ohnivý pohár. Jenomže zřejmě někdo předtím na tom filmu v kině byl a zjistil, že to jako není úplně pro děti ze druhé třídy. Takže nám nic neřekli, řekli nám, půjdeme na Harryho Pottera, my všichni, jo, ty vole, Potter! Přišli jsme do kina, sedli jsme a jednou umpalumpa, vole, Karlík a továrna na čokoládu. To je skvělý film, je to úžasný film. Ale ono tě to trošku zarazí do židle, vole, když tam prostě koukáš na malý tančící skřítky, když to v Harry Potterovi by si ty skřítky viděl jak otročej, jako jo? Jen. A pan Kajzner, pojďte dál, posaďte se. Jo. Nuže, mám zde váš životopis a jen tak si ho projdeme, jo. Nevadí vám brýle? Ne, tak já mám brýle už od dětství, takže naopak já se bez nich vůbec necítím jako ve svý kůži. Jistě. No každopádně, povězte mi něco o škole. Já tady vidím, že máte maturitu, tak pojďte mi to shrnout trošičku. Ano, tak já jsem vlastně studoval základní školu, jako většina lidí. Nicméně já jsem ty základní školy prošel asi 3. My jsme se totiž v té době mého dětství stěhovali. Takže jsem si vyzkoušel základní školu i v Letči nad Sázavou. No a pak asi takové 2 základní pilíře. Z těch základních, co beru, tak v Kutné Hoře základní školu Tomáše Garrigua Masaryka, tu určitě, no a pak takový můj pilíř toho, kdy se to ve mně jako zlomilo všechno, tak byla základní škola Žižkov. No následně jsem studoval 2 roky na průmyslovce, protože mě rodiče nechtěli pustit na konzervatoř, že prej jsem nevyspělej, no a po 2 letech jsem se na to jakoby vykašlal. A teď jsem zase jako, pak jsem jako studoval konzervatoř a s maturitou, no. Když tak o tom mluvíte, tak mě to nedá se vás nezeptat. Je možné stát se hercem i bez konzervatoře? Víte, já jsem měl vždy takový sen. No, nechme to. Já si myslím, že určitě jo. Oni existují třeba různý divadelní kurzy nebo kurzy dubbingu přímo se i dělají a z těch už je potom celkem jako dobrý se do těchto těch věcí dostat. Samozřejmě ano, to otvírá velké množství cest, ale určitě se to dá i bez konzervatoře. Jak říkám, buď teda ty kurzy, nebo jsou dobrý castingy. Já osobně teda castingy rád nemám, protože vy tady máte kameru? No, toho si nevšímejte, to je klasická na gay porno. Rozmohl se nám tady takový nešvar. Naši zaměstnanci často čtou komiksy. Takže co vy a komiksy? Četl jste někdy komiksy? Je, tak to já jsem, jako jo, zkoušel jsem to číst, ale nikdy nějak vytrvalé, jo. Vlastně spíš ne, než jo. Jenom aby, pane Kajzner. Ne, radši knihu. A jaká tady bude náplň mé práce? Ale zajisté, to vám vysvětlím velice snadno. Vy tu uvádíte, že jste dříve pracoval u České pošty. Ano, tak to je něco podobného, až na to, že je to úplně něco jiného. Vy teď vlastně budete pracovat u nás, což se jmenuje Foxconn, a my jsme firma, která vyrábí počítačové servery, jo, a vy je budete testovat. To znamená, zapojíte několik kabelů, následně pomocí počítače otestujete. Není to vlastně nic těžkého, takže si myslím, že pokud si plácneme, tak naše spolupráce bude jistě skvělá. No helejte, já se vám ozvu.
debil. No, tak mám tady tohohle kočičáka, to je teda Nikči nebo Nikči rodiny. On mě moc nemá rád. A ještě mám papouška a ten mě má hrozně rád. Na počítači hraju rád, ale mnohem radši mám Xbox. Na Xbox mám spoustu různých her, tohle je jenom takový výčet toho, co jsem si pořídil digitálně. Z těch, co mám krabicově, vám můžu ukázat třeba Assassin's Creed Valhalla, i když teda já mám radši Odysseu. Avengers, který už jste několikrát viděli. Samozřejmě GTAčko. Rád si zahraju ale i fotbal nebo hokej. Mafie. A spoustu dalších. Já mám těch her takovýhle štos. Přehled toho, v čem jsem hrál, najdete na ČSFD v popisku videa. Přehled toho, v čem jsem daboval, tak najdete na Dubbing Foru, taktéž v popisku videa. Bohužel ale ani na jedné stránce není úplně všechno. Proto třeba z toho, co není na ČSFD a v čem jsem hrál, tak můžu zmínit reklamu na Fiobanku. Jo? Peťo, ahoj. Čau. Teda ten vozík? Jo. Nebo samozřejmě Ordinaci v růžový zahradě, Modrej kód, seriál Tátové na tahu, i když ten tam myslím je. A pro českou televizi filmy Monstrum a Herec. Z dubbingu je to složitější, protože dubbing dělám už vlastně 3 roky, 3,5 možná. A všechno si to zkrátka nepamatuju. Ahoj, jak je? Nemáš mapu? Mapu? Ztratil jsem se v jiskření tvých očí. Tak dělej, Fouly, musíme to East County pořádně natřít. Jo, no, vybrali jste špatně. No, moc rád bych ti pomohl, Kione, ale já už do obchodu s alkoholem nemůžu. To není fér. Zkusil jsem masku, ale ta svině mě pokaždý pozná, jo. Ale! Čus, koulonoskope, jak ti visí? Soráč, tobě ještě nesestouply koule. Super příšerný! Ferdinand? Mám rád vše, co je chlupaté. Tomuhle seriálu se ale váže má nejzajímavější historka z dubbingu. Tenhle seriál měl několik epizod, dokonce i film, možná dva. Protože je to takový hodně uřvaný, jo, tak je to dost náročný na hlasivky. A když těch epizod přišlo najednou třeba 16, tak se všechny dabovaly. 4 hodiny řvete ve studiu do mikrofonu. Pro mě to bylo úplně skvělý v tom, že jsem zažil to, co zažiju málo kdy, a že jsem pocítil, že jsem opravdu pracoval. S Nicky se znám, no už to bude tak 13 let. Mazec. Známe se takhle dlouho, protože jsme se poprvé potkali na dětském táboře, kdy ale jsme byli opravdu jenom kamarádi. Jo. Dalších 7 let byli kamarádi a po těch 7 letech, vlastně teď je to před 6 lety, protože 6 let už jsme s Nikčou spolu, tak jsme se potkali na akci, která se jmenuje Pohádková Barbora. Je to něco jako pohádkový les, ale vlastně je to jenom tady v Kutný Hoře v zahradách Barbory. Tak tam já jsem vlastně jako moderoval, protože pro základní školu Žižkov často moderuju. Nikča tam tenkrát byla v 9. Já byl vlastně v 2. Že jo. No a nějak se přišla podívat k tomu pódiu, kde já jsem moderoval, podívat se na ten program, co tam byl, a hlavně její kamarádka tam tančila twirling nebo majoretky, něco takového. Tak jsme se dali do řeči a tečka. No, rád bych, hrozně rád, ale nevím, jestli mám dobrou webkameru. No, já myslím, že by to teda celkem šlo. Pokud byste náhodou chtěli stream, tak mi to určitě napište do komentářů. Já mezi tím zjistím, jak se to dělá. Taky mi napište, jestli bychom se tady, jak píšete, naše skvělá komunita sešli. Co by vás na streamu zajímalo a tak dále a tak dále. Já si strašně vážím toho, že jste mi poslali tolik otázek pro Ask. Moc si vážím toho, že tady se mnou jste.
Pokud se vám tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like a samozřejmě odběr. Už se blížíme k 700 odběratelů, prostě to je pro mě úplně neskutečný, neskutečně skvělý. Mějte se pěkně, čaues.